Od 23. února jsou v regionálním muzeu v Litomyšli vystaveny obrazy a grafiky Vladimíra Vícha a fotografie Milana Dvořáka. Společná výstava umělců, kteří v loňském roce oslavili významná životní jubilea, má název Reminiscence. Já bych to přiblížil asi takhle. Láďa má na výstavě průřez svojí tvorbou, ať už jsou to teda grafiky nebo malby. A chtěl bych k tomu podotknout, že teda vnímatel, který se s tím jeho dílem potkává permanentně, tak konstatuje, že teda je jak Láďa, jak víno. To znamená, čím starší, tím lepší. No a v mém případě, no tak já fotografuju 55 let. No a postupně teda jsem se prokousal k něčemu, co dneska tady jako prezentuju. Byla to cesta trnitá, pokus omyl, poněvadž já nejsem typ, který dokáže sednout ke knize a nastudovat. Já teda spíš jako dokážu tak nějak se s někým poradit a ten mě to ve zkratce teda jako osvětlí a já potom teda to tak nějak jenom opakuji, by se dalo říct. Vladimír Vích se narodil v roce 1931. Vyučil se v grafickém závodě Neubert a synové litografem a pak studoval na státní grafické škole v Praze. Od roku 1954 působil jako pracovník propagace v několika závodech, vždy se ale toužil věnovat volné tvorbě. Proto stále doma maloval a kreslil, vyráběl grafické listy, litografie a pérovky. Já jsem mimo toho pořád maloval. No a když jsem byl v důchodu, tak jsem začal malovat tak, co jsem si vždycky v životě přál. No. A tak jako, i když jsem byl různě doma kritizován, že po praktické stránce jsem na nic, jakože nějaký ty, ale když pak se podívali, co já mám spoustu věcí, já bych ještě mohl udělat mimo téhle výstavy, tak dvě výstavy dohromady. A ještě bych chtěl říct, že právě dobrý je, že jsme se sešli tady s Milanem, díky tobě, který jsi mě utevřel i pohled na krajinu, protože já jsem byl malíř uliče, jak to řekl už kdysi kapusta. Jo? A že jsem i tu krajinu začal vnímat. Protože ty se díváš očima fotografa a máš jiný jako pohled. A že to je dobrý pro mě. Jsem rád, že jsem tě mohl v tomhle směru inspirovat. Milan Dvořák je ročník 1936. Fotografuje téměř 50 let a je jedním z nejstarších členů litomyšlského fotoklubu. Rád vzpomíná na dvouleté studium výtvarné fotografie na Lidové konzervatoři v Hradci Králové ve třídě pana profesora Jana Šmoka. Jehož přínos považuje pro svou tvorbu za zásadní. To, co je tady k vidění, jsou, dá se říct, zhusta věci z poslední doby, kdy už teda jsem si trošku uvědomil na starý kolena, o čem je teda fotografický pohled a přesto přeze všechno teda i nadále podstatou teda mýho zájmu jako fotografa je prostě reportáž, je život, prostě zachytit život a snažit se ho zachytit tak, aby to, co cítím já, aby cítil i ten, kdo se na tu reportáž nebo na ty záběry z toho života kouká. Podobných společných výstav, jako je současná, v regionálním muzeu v Litomyšli, mají oba pánové na svém kontě už několik. Zhruba před 9 lety se spojili ještě s rezbářem Bedřichem Veselíkem. A podíváme-li se ještě více do minulosti, zjistíme, že Dvořák a Vích kdysi založili uměleckou skupinu zároveň s tehdy začínajícím sochařem a keramikem Jiřím Dudichou. On ještě neměl nikdy se svou paní Janou výstavu a já povídám, no tak uděláme nějakou společnou výstavu a ještě přibérem toho, jak se jmenuje. Ještě jsme se spojili s fotografem Kutou. A s litomyšlským fotografem Kutou. A pak Bohoušem Pavlu, to byl fotograf z Mejta. A další teda keramičkou, která v té době pracovala teda v té keramické dílně.
No a když nás bylo takhle víc, že jo, tak jsme si řekli, že by to bylo dobré na skupinu. No a tak jsme hledali název nějaký a vzešlo z toho Former, skupina. No a tak pod tou skupinou jsme párkrát vystavovali a největší výstavu byla ta hlavní, teda v malým sále Smetanovou domu tenkrát. Kdy to bylo asi? No, to bylo ještě za doby, když byl ředitelem Kopecký. No, tak to už je hodně dávno, v 60. letech, myslím, asi tak. Výstava Reminiscence potrvá v Regionálním muzeu v Litomyšli do 25. března. Den před jejím ukončením, tedy 24. března, zde proběhne workshop zaměřený na oblíbené fotografické a malířské techniky Vladimíra Vícha a Milana Dvořáka. A lidé si budou moci některé z nich za přítomnosti obou autorů osobně vyzkoušet. Co máte vy, pane Víchu, rozmalováno nebo v plánu? No tak teďka tady na té pravé straně, jak se jde od dveří, to jsou obrazy z poslední doby, že jo? No tak jsem našel takový určitý styl, je to je kombinace vlastně tempery s pastelem. Mm-hmm. Podklad je tempera, jo, a do toho pastel, kontury a takovýhle ty. Potřebuju dělat ještě nějakou grafiku, chci udělat taky. No. A náměty? Co se týče obrazu, ve mně to, přeci bych měl tu Litomyšl, pokračovat v Litomyšli. No. Mezitím, než se člověk vždycky to, tak něco zbourají nebo se zruší za ty leta. Ale něco se mně podařilo podchytit ty věci, jako třeba ty masné krámy tady na tom Lovcově náměstí. Na co se zaměříte ve své reportážní fotografii o letošním roce? No, pokud je o reportážní fotografii, tak se snažím tak nějak glosovat dění v Litomyšli. A jinak, pokud je o volnou tvorbu, tak se snažím prostě v tom fotografickém pohledu se tak nějak víc věnovat detailu. Snímky z dovolené, ovšem na to místo, v kterém se momentálně ocitám, tak se snažím teda ten pohled tak nějak specifikovat spíš jako fotografický a ne tak nějak dělat paměťové záznamy, jak říkal pan profesor Šmok.